Vítám vás na další pátečnické přednášce. Takže dneska tady s velkou radostí vítám pana Jiřího Sádla z Botanického ústavu Akademie věd. On se zabývá nesmírným množstvím témat, mimo jedné zemědělstvím, ale také strukturou krajiny a vývojem vlastně naší přírody. A já dneska nebudu zdržovat, protože všechno důležité vám řekne dneska on. Děkuji. Takže předávám slovo a děkuji, že jste přišel. Já děkuju taky. Dobrý večer. Tak, já teda musím říct, že jsem dneska po týdnu tak akorát zralej na jednoho malýho frťánka a pak hned do postele, jo, ale vynasnažím se. Tak, vážená učená společnosti, začnu to téma celý od konce. Vlastně ta zemědělská éra, která nás provázela posledních 7,5 tisíciletí, tak nenávratně skončila, jak se zdá, na úrovni Evropy, většiny Evropy, naprosté většiny Evropy. Mezi lety 1980 a 1990 protekla nám mezi prsty výrazná společenská krajinná změna, zemědělská éra zanikla proměnou, nezanikla bez náhrady, že jo, to bychom si toho asi fakt všimli, ale zanikla proměnou zemědělství v takovej okrajovej průmysl na bázi chemie a strojírenství a zanikla přeměnou té tradiční venkovské krajiny v krajinu suburbání. K tomu se vrátíme možná v diskusi, ale teďka to je samostatný téma, který bych teďka jako nechtěl příliš rozbírat, ale teda prostě jsou poměrně dobrý důkazy pro to, konec konců, jakmile se člověk pobaví s prvním Frantou Vovsem ze Lhoty, tak jeho táta znal někoho, kdo byl u moře. Jo? Zatímco dneska je prostě to docela normální měšťák a zemědělství nedělá. Jo? Takže, což jako prostě tak jako aspoň aforisticky, proč si tohle to myslím. No a teďka jako teda proteklo to, že to proteklo mezi prsty, to se tak jako stává. Takhle se to stalo ze středověkem, který teprve poté, co uplynul, tak se řeklo, že už není antika. Jo, takhle se to stalo s italštinou, což teprve, jako když na to teda Dante udeřil, tak říkal, že jako to, čím se mluví, není špatná latina, a že to je jiný jazyk. Jo? Čili teprve, že se to jako úplně na každý průšvih se dlouho zadělává, a když je úplně zaděláno, tak se řekne, jo, jasně, je to jinak. Čili nemůže se tomu ani příliš jako divit. A co teda celou tu zemědělskou éru proti té dneska rodící se a nezřetelné éře jakýsi nový, o který nemůžeme moc soudit, co jí spojovalo, prostě práce lidí v zemědělství, většina obyvatel buď to v zemědělství dělala, anebo tomu nějak jako téměř asistovala. Za první republiky agrární strana největší, druhá největší ve státě, dnes po listopadu na její založení jako nebylo téměř pomyšlení, kdo to možná zkusil a hned toho zase nechal. Budiž řečeno, že těch 7500 let je strašně dlouho a je to jako vůbec nejdíl na zemi z civilizací, které to zemědělství nějak jako zkoušely. Zemědělství vzniklo na mnoha místech, dokonce na některých i třeba jako dvakrát a pak se zase jako ponořilo. A běžná zemědělská civilizace trvá pár set let, anebo několik málo tisíc, potom ta civilizace zanikne, ale ten vynález zemědělství se jako nestratí, ty lidi se vrátějí do lesů většinou, protože většinou se to děje v tropech a subtropech a pokračujou ve více méně prvobytně spolné společnosti, vyšperkovaný občasnou kukuřicí nebo slunečnicema na zahrádce, pokud jim to nesnědí sloni.
Takže v tomto jsme jako opravdu jako výjimka a těžko s čím srovnávat. Nyní už o těch opravdu, tak to byly ty smutný a podivný koncové, o kterých jako těžko něco pořádně soudit, když ty koncové teprve jsou v rozvoji. A teďka teda budou ty počátky. Ne, takhle se to nedělá, takhle se to dělá. Tak, na to, jak to celé vzniklo, chybí mi tam se musíme podívat do Levanty, do Palestíny, takových 9000 let před teď. Já teďka jako samozřejmě po způsobu archeologů nebudu používat před Kristem, ale před teď, protože mi to vždycky přišlo takový jako jednodušší. Jo? Někdy na začátku dubna to tam vypadá zhruba takhle, to by tam člověk přes den skoro chtěl bejt, přes noc je to horší, klidně -5. V pokročilejším jaře to vypadá, jak je to na tom dolním obrázku, křovatý, začíná to prahnout a touhle dobou to tam vypadá spíš nějak jako prostě takhle, šedivě, celý vyprahlý a v tom občas sedí mandragora a kvete. Tam těch krajinných typů je samozřejmě hodně, ale zdá se, že mezi nima je jeden, který, teda popravdě řečeno, já jsem ho viděl a skoro se nějak nemůžu na internetu dopátrat jako pořádného jeho rozboru jako současné vegetace. Psal o tom Neboštík Zohary někdy v 60. letech a pak se řeklo, že je to v podstatě jasný a dál už se na to kašle, jak už to takhle jako většinou v té vědě bejvá. Je to zóna, který vévodí tento dub táborský podle hory Tábor, co tam byla metamorfóza páně, nahoře zobrazená, opadavej dub s takovejhlema špičatejma listama i špičatejma žaludama, prostě celý je špičatej a on dělá takový něco, co bychom řekli, to jsou asi olivové sady, akorát, že to na tom jsou žaludy. Je to prostě, není to zapojené les, jsou to velký stromy, které jsou kus jako od sebe a pod nima jsou jednak další jedlí dřeviny, on i teda ten dub může být nějak podmínečně jedlej, a pokud se nějak jako speciálně ty žaludy upravějí, odhořčej, ale pak je tam spousta těch místních ovocíček, což je poměrně velmi důležitý, protože ta neolitizace, čili ten vynález obilí a domestikace, to není pro člověka, který mu kručí v břiše. Jo, když prostě jako mám třínohou ovci, jo, upytlačenou, tak jako já ji většinu sežeru, když mám hlad. Jo. A abych ji domestikoval, tak na to potřebuji, abych byl víceméně v pohodě a řekl si, ne, vykašlu se na to, já si ji nechám až na Vánoce, ona mi stloustne, já ji budu krmit a mezi tím budu žrát mandle. Čekejte, tak se musí. Tak vpravo nahoře mandle, vlevo nahoře pistácie, vpravo dole plané hrušky, vlevo dole plané hrušky, vpravo dole planej hloch, Krategus azarolus, ta mandle taky není standardní, je to nějaká místní a uprostřed je cicimek datlovej, taková ramnácka. Takže prostě jako minimálně z těch jako zdroj cukru tam bylo v podstatě zajištěno, takže tím pánem si člověk řekl, no to je fakt jako divný, že potřebovali ještě další zdroj cukru, když konec konců si mohli nasušit křížaly a být šťastný celou zimu. Celý to v podstatě vypadá, že to je něco podobného, jako je vynález dobrého kuchařství. Jo, prostě jenom v té mediterální zóně a podobných jako ekosystémech, kde je fakt všechno jako víceméně v pohodě, tak mají lidi na to, si hrát s jídlem a vymýšlet recepty. Kde je zlé, tak tam jako snědi cokoliv, jak to nejrychlejc jde. Takhle to vypadá a mezi těma dubama, a to je právě důležitý, není jen tak tráva jako běžně na stepy, jsou to všechno jednoletý, to jsem všechno vykrat samozřejmě, nemám jedinou vlastní,
nesmíte to na mě říct. Nejsou běžný stepní trávy vytrvalý, typu kavilu, kostřavy a podobně, jak to známe z těch ruských stepí, nebo z Řecka, z Bulharska, z Černomoří, ale jsou to jednoletky v podstatě typu našeho obilí. Čili když tam člověk přijde 1. května, tak je tam úplně mezi stromama, si člověk říká, to je úplně normální pole, a oni to, jak to asi vořou, oni to nevořou, prostě to tam roste jakoby samo od sebe, ale i s těma plevelama, jo, s plevelama, který tady normálně známe, je tam koukol, drchnička, bažanka, takovýhle potvory. No a teďka jako jenom z těch trav, je to jako velmi druhově bohatý, akorát, že všechno jsou to jednoletky. To znamená, že někdy tak 1. června to je většinou už tak jako skoro suchý a 1. července je to suchý jak trn, rozpadá se to a jednou za čas to samozřejmě vyhoří, čím se to trošičku jakoby recykluje, to docela normální požárový klimax a to zrovna ten dub je poměrně ohňovzdorný. Jakmile to začne zarůstat křovím, tak se tam trefí boží posel a vyhoří to. No a teďka v tom druhovém bohatství jsou prostě mraky různých traviček, který tady nebudu jmenovat. Některý z nich se staly právě pramátíma těch našich obilí. Teďka obecně o té domestikaci, že jo, ona probíhá od doby kamenný do dnes, že jo, okrasní kytky jsou dneska teprve zdomácňovaný. Různý stupeň, pes je domestikovaný tak, že jen promluvit, zatímco teda včela, že jo, jsem se vás chtěl zeptat, ale pak jsem si tam napsal, jo, jestli na to přijdete, co jako prostě takový úplně jako polodomestikovaný, který je opravdu jako není úplně, nedá se říct, že by to byla včela fakt jako domácí, že jo. Když někomu uletějí včely, tak má smůlu. Je tam veliká selektivita, to znamená, že ne každý, není to jen tak, že si řeknu, a já té domestikuju, dejme tomu vorvaně, jo? Ačkoliv ten by jako na to inteligencí i silou byl se jako nám třeba jako hodil. Jo? Není to tak jako jednoduchý. Skytek, co je potřeba, měli by být teda jedlí, že jo? Plus někdy jsou ty... Někdy je to naopak, někdy jsou to kytky, které jsou primárně jedovatý a zrovna ta jedna populace si ten lokus s tím jedem nějak jako prostě ustřihla. To je případ většiny těch lilkovitejch. Jo? Sladké kápie jsou jenom odvar těch skutečných a pravých pralesních, které jsou blíž teda těm pálivým, to samý lilek jedlej, to samý konec konců většina tykví, když přijdete k divoký tykvi a kousnete si, vám oteče huba, protože to je strašně hořký. Potom je to potřeba, aby ty kytky ocenily živiny, páč když je budeme pěstovat, tak je musíme něčím jako přikrmit, že jo. Musí se umět sít, sázet a nesmí tam být zásadní problém s genetikou, páč jsou některé kytky, které mají tak zapeklitou, že se zase prostě jako nedají tímto způsobem snadno šlechtit. U zvířat je to zase, co tam teďka čtete, že jo, musí být sociální, musí se snadno rozmnožovat, že jo, musí poměrně rychle růst, jinak by nás to přestalo bavit a tak dále. Když se podíváme na tu tyhle lidi žijící ještě na úrovni střední doby kamenný, tak chodili prostě po stepy a těma travama se víceméně krmili se zvláštním zaměřením na ty, který jsou dobrý. Ta step byla pochopitelně jako mnohodruhová, ono konec konců i dneska to tam funguje trošičku podobně. Jo? Občas tam někdo přece jenom přijde s tím pluhem, zvoře to, naseje pšenici a vznikne něco, co vypadá úplně stejně jako ta step jako okolo, akorát, že ty pšenice tam je trochu víc, jo, ty plevele jsou tam taky. A když ještě okolo jde beduín a vypas, a vovčáci čtveráci to prostě vypasou, jo, tak vlastně jako téměř není rozdílu.
Takže teda chodili po stepy, živili se. Tímhle živili se, na co přišli, a pochopitelně pomaloučku teda jako se selektovalo, aspoň zdá se, že to je prostě opravdu jako tím postupným jako schromažďováním těch trav, které jsou přeci jenom jako prostě lepší. Část zrna se patrně z nějakých jako třeba magických důvodů prostě pro štěstí se jako rozhází, a opravdu, že toto štěstí přináší, pač jako tato oběť potom jako přinese nový ty, a to tak zajímavý není, jo, to tak jako by si člověk jako dokázal víceméně vymyslet. Hezký je to třeba u těch pšenic, kde toto je pramáti pšeničná, zvaná Triticum urartu, podle starého města, který máte nafocený. Vedle vidíme, že to je pšenice, která vypadá víceméně jako žito, ale jinak jako žádných vlastností nemá do té doby, než uzraje a vy si ji chcete natrhat. Jo, teďka jako máte ten pitomej košik jako v jedné ruce, ještě jako blbě pletený, pačte mezolitik, jo. A snažíte se narvat ty klasy, jo, udělat klasifikaci, čili jako fik ty klasy a šup do koše. Jenže ona má takovou blbou vlastnost. Ona má strašně dobrý zrna, dokonce má ty nahý pluchy, jo, což je prostě perfektní, takže nemusíte to jako ani mlátit. Jo. Jenže ta takzvaná rachis, čili ta střední osa klásku, je rozpadavá, takže se toho dotknete, nebo dotknete se, chytíte jeden klas a čtyři okolo vám vypadají, sice se vám sami vysajou, ale to je vám v daném okamžiku celkem k ničemu. A vedle jsou další a další teda, a některý z nich mají taky dobrý zrna, ale ne úplně tak jako ta pšenice, ta je fakt jako mnohem lepší, ta už je vidět, jak je zralejší, jak rozpažuje a jak je tam ten úplně tenkej, fragilní střední proužek, ta rachis. Jo, tak jsou tam potom tyhle ty egilopsy, já nevím, jak se říká egilops česky, možná nějak jako vousatec, nebo něco s těma fousama. Ono to u nás neroste, takže nějak jako není důvod to příliš pojmenovávat. Takže tyhle ty egilopsy, který mají opačnou nevýhodu, ty jako nejsou tak dobrý, a tam ale všechno krásně jako seberete celý ten klásek a rozpadá se to poměrně velmi málo, ten taušít je tam jako, když se opravdu takhle naláme, jo, ale zase nejsou tak dobrý. A podařilo se mezidruhový křížení, tak oni jsou to všechno větrosprašní kytky, takže i nějaký mezirodový křížení občas existuje. Popravdě řečeno, u těch tritikoidů, kam patří taky z našich rostlin třeba pejr plazivej, tak před pár lety byl strašný bengál, když se začalo říkat, no tak přeci jenom někde jako ty geneticky manipulované organismy můžou jako bejt a splnit úlohu. Tak u nás přeci viděli jste někdo, že by se pšenice s něčím křížila? To asi ne. Takže u nás by se klidně teda mohla udělat geneticky manipulovaná pšenice, vneseme do ní třeba geny na odolnost vůči herbicidům, jo? Takže potom to jako vyherbicidujeme a zbyde prostě pšenice. Paráda, tak to jako, než se to jako o tom začalo pořádně jednat, tak se pořádně podívali na genom pšenice, ne, na genom pejru a zjistili tam pšeniční geny. Čili existuje, je to strašně vzácný, ale existuje prostě genetický tok a toho F1 hybrida prostě nikdo nikdy neviděl. A nebo možná, že i viděl, jako převčírem, a ty pejrový gény převálcovaly tu pšenici, jo, takže to bylo jako docela normální pejr plazivý, akorát, že byl takhle vysoký, no, tak to je nějaký vyhnojený. Jo. Takže prostě zatím kytky, jak se poměrně rádi křížejí, tak prostě ty trávy teda nejsou výjimkou, a toto se přihodilo i tam v těch stepích a musela být teda poměrně velká klika, že si toho zrovna lidi všimli a právě tyto hybridy z těch populací vybrali, zapěstovali, a toto se stalo dokonce dvakrát. Jo? Takže píšu tam teda jako
Jo, Mnohoštět se jmenuje, tak, to je ten egilop, se jmenuje Mnohoštět. To první je Triticum urartu z egilop speltoides. Ty se skřížily a místo, aby ten hybrid měl, jak by se slušelo, jako stejný počet chromozomů, tak tam došlo k té alopolyploidizaci, čili ten výsledný, ten už nebyl diploidní, ale tetraploidní. Místo, aby tam vznikla kombinace AB, tak vznikla AABB. Tyhle ty polyploidy, ty jsou vždycky, nebo většinou jsou takový jako prostě šťastný, jo. Strašně oceňují živiny, sice třeba nebejvají tak kompetiční, ale oceňují živiny, rychle rostou, mají větší plody, jsou sladší, takhle. Jo, čili není divu, že se to lidem velmi líbilo a takhle vznikly ty první primitivní pšenice typu dvouzrnky. Poté se tato paráda ještě v pravěku a tam opakovala znova, tentokrát tím samečkem tam byl, nebo samičkou, dobře, to, tam byl, já si to furt představuju samozřejmě, jako, no, tak tam byl prostě ten egilops tauší, který se skřížil s pšenicí Triticum turgidum, čili z jednou z těch tvrdozrnných pšenicí, z pšenic, z těch, co jsou dneska z nich takový ty nerozvářecí špagety. A vzniklo Triticum estivum, což jsou ty naše normální pšenice, které už dneska pěstujeme. My samozřejmě jsme na ty dvouzrnky nezapomněli, protože mají nějaké výhody, rychlejc rostou, jsou suchovzdorný, sice tolik nenesou, což jako je špatně, že jo, ale zase mají prostě takovýhle, a kromě toho se z nich taky i ty chemické vlastnosti jsou dobrý, které potom teda dovolují z toho dělat ty dobrý špagety. Takže tohle je zrovna prostě jeden z případů, jak může vzniknout kompletně kulturní rostlina, a to ne teda šlechtěním, postupnou výchovou, ale na bázi úspěšné zrůdy, čili teda vzešlého zlože nemanželského od dvou druhů, že jo, který byl včas podchycený lidskou populací. Když se zase vrátíme zpátky, teďka nevím proč, ale do toho, do této krajiny, opět vidíme teda, jak to tam takhle celý je, to takhle, ještě jsou v tom takový ty erozní rokle. Já jsem tam byl někdy asi před 20 lety na severu Jordánska a v podstatě je to takový jako pocit trošičku jako v Polabí, ale trošičku také jako na nějaký jako starém smetišti. Jo? Všude jsou k tomu nějaký bodláky, je to erozní, pač jakmile ty jednoletky samozřejmě nemají žádnou velký kořenový systém, takže jakmile tam z božího dopuštění přijde nějaká bouřka, tak se to okamžitě splachuje a kor potom v zimě, když tam prší častějc. No a v takovém prostředí jsou teda další trávy, které se postupně nabalovaly na tu pšenici. Celý si to musíme ještě představit, že to strašně dlouho šlo v takových jako směsných kulturách, ve kterých jenom trošičku teda, jak už jsem naznačil, nad tím plevelem a nad těma nejedlýma trávama vítězily tyhle ty další, takže přímo na těch lokalitách rostou i tyhle ty planý hordeum, čili ječmeny, jejich vyšlechtění spadá taky do toho úplně jako začátku neolitizace. O něco později se zrodil oves, je tam zase stejná fligna, už to teda jako není, je to zase jako prostě hybridogenní, je to zase dva diploidi, hodí jednoho tetraploida a ten výdělek je, jo, to, co máme vlevo, tak to je ten šlechtěný už oves, že jo, který má teda jako neopadavý klásky, ale jsou rozpadavý, takže to nemusíme vší silou mlátit.
má to malý osiny a nemá to ty strašné chlupy na bázi, které vidíme vpravo, což je teda jeden z těch rodičovských druhů, který má semena obrovský, neoddělitelný, člověk to fakt jako musí úplně jako rozříznout nožem, ty semena tam sedí jak přišitý a navíc je to rostlina, která je nesmírně škodlivá v ponožkách. Ono to funguje jako harpuna, jo? Prožere se vám to sandálem a musíte to potom tahat z hnáty. Takže opět tam byla prostě nějaká takováhle hybridní kombinace. U žita tam to šlo ještě jinak. O žitě se říká, a já zase tam teďka neřeknu, jak silný jsou na to důkazy, ale tak to jako prostě ono to, já jsem tam neřekl, který sekále Silvestre tam má být. Domestikací z vytrvalého sekále Silvestre, který, ono to tu logiku dává, tak když máte vytrvalý druh na jednoletém poli, tak je to co? Tak je to plevel, že jo? Takže prostě to vytrvalý žito jim tam tak jako prostě rostlo a oni ho furt jako vorali tak dlouho, až se tam udělala mutace nebo rekombinace nebo něco takového, která to prostě stihla za rok, což některý ty krátce vytrvávající druhy docela jako zmákají. U nás to takhle třeba dělá tařice kališní nebo pupalky, že tak jako lavírujou mezi jednoletostí a vytrvalostí u toho samého druhu, podle toho, kdy se to zaseje. No a uměrně k tomu teda to sekále, toto žito je takový jako poměrně už pozdní a vlastně strašně dlouho trvalo, i než se potom jako prostě prosadilo, v našich zemích, kde ovšem samozřejmě najednou se ukázalo taky horštější, jo. V jakých nadmořských výškách se tohleto celé odehrává v poměrně velkých, tak okolo nadmořské výšky naší Sněžky. Jo. Ty stepy jsou jako spíše takový jako podhorský, a tam je všechno jako prostě nahoře. Tam je to celkem jako normální typ krajiny. No, takže to je prostě o těch obilninách, jak přišli na svět. To je jenom začátek, nebo jeden dílek jako mozaiky, přičemž vlastně vůbec jako my v té archeologii a paleobotanice pořád člověk jako zachází s takovými jako mozaikama a s miliardama hypotéz, nepodložených tvrzení, zaujatých tvrzení, sfalšovaných asi tolik ne. A vlastně jako z hlediska takový ty úplně tvrdý vědy, já nevím, třeba fyzikální, kor ještě jako fyziky v představě středoškolského učitele geometrie, jo, tak je to prostě jako naprostej prostě jako guláš, prostě chaos na samý hranici vědy. Takže je v pořádku k tomu jako ke všem těm hypotézám být velmi skeptický, nicméně tyhle ty se zrovna už jako docela zahnízdily, držej nějak od těch třeba 60. let 20. století, což už jako za chvilku bude jako půl století. No, čili je to takový jako prostě velký puzzle ze spoustou kostek, z kterých jako někdy jsou blbí, ze spoustou jako různých logik, ze spoustou naprosto pevných dat, které naprosto nedokážeme interpretovat. Jo, my přesně víme, co se v té jeskyni našlo za makrozbytky. Jo. Anebo dokonce v tom hliněném džbánu, který vykopeme tady někde prostě u Litoměřic, ale naprosto netušíme, co to znamená. Jo. Proč jedna kultura tam má plevele a druhá tam nemá? Tak to může být buď to tak, že jako líp čistili zrno, anebo tak, že už to jako uměli správně pěstovat. Jo. Někdy na něco se občas přijde se na to třeba, teďka zrovna jsme to zkoušeli, vymyslet, že když se jako dají úplně všechny data o makrozbytkách, čili o těch
fosilizovaných, většinou spálených a poté vykopaných a určených semínkách dohromady, tak se ukáže, že pořád jako v tom materiálu jsou hlavně polní plevelé a najednou ve středním bronzu přicházejí luční druhy. Čím to je? No taky ve středním bronzu náhle přicházejí kosy a srpy. Jo? Čili je to vysloveně jenom, není to něco, co by vypovídalo, že předtím ty louky nebyly, ale předtím nebyl způsob, jak by se ty louky dostaly do toho archeologického záznamu. Tak. Druhá část je domestikace zvířat, tak zrovna tady je prostě náš chlupatý přítel, tak ten je s náma, někdo říká až 30 tisíc let, někdo říká 15 tisíc let, v obojí je poměrně jako velmi, velmi důstojný, no a tam je prostě ta domestikace asi jako opravdu taková jako nejvíc pokročilá, mnohem míň nápadný je to. Jo, ale teďka jako samozřejmě takhle, jako když najdete kosti z jezevčika, tak to už i jako poznáte, že to je jezevčik. Jo, to samé by platilo o chrtovi a pak o nějakých těch jako hodně velkých psech typu prostě vlkodava. Horší už to bude s čivavou, protože tam nevíte, jestli to nebylo štěně. Jo. A většina těch pravěkých psů vypadalo tak nějak prostě jako takovej vlk. Tak z toho najdete prostě většinou ještě nekompletní kostru, takže jak to s tou domestikací přesně bylo, se fakt jako příliš neví, opět je na to prostě mnoho zajímavých a sympatických teorií, ale nerad bych se do nich pouštěl pro ten případ, že bych tady řekl něco, co za 14 dní už zase nebude pravda. Hovězí dobytek, jasně, vznikl prostě šlechtěním z toho. Pratura, prase, že jo, z divokýho kance, tam opět je to ještě mnohem jako složitější, tam prostě vůbec, tam úplně kontinuální přechod. A toto teda zatím o těch domestikacích. Teď, když se podíváme, jak se tato znalost neolitu šířila. Šířila se, velmi nápadný je tam, to je zrovna jedno z těch jako hodně tvrdých dat, který přesně jako nevíme úplně, co znamená. Normálně by si člověk myslel, že takovýhle vynálezy se budou šířit tak jako postupně a případně i různýma cestama. Tady ne, neolit se šířil pomocí něčeho, čemu čeští archeologové říkají neolitický balíček. Jo, balíček opatření. Je to kompletní sada plevelů plus jejich teda hostitelských obilnin, kompletní sada zvířat domestikovaných, což jsou teda ovce a později kozy. Plus znalosti, jo, plus teda už ty krávy a plus teda znalosti, jak se s tím jako vůbec zachází, jak se pomáhá krávě při porodu, jak se vůbec dojí. Kdo z vás umí dojit? No, prosím. Jo, vidíte, už je po zemědělství. No, před 50 lety si myslím, že by se zvedl les rukou. No. To je ono. Tak. Moje babička taky ještě uměla a možná, že máma ještě možná, že by to uměla a hotovo. No, takže šířil se prostě jako v nějaký úplně kompletní podobě, což vypadá fakt, že to bylo prostě takový jako hnutí, jo. Asi jako když chcete být prostě třeba pankáč, jo, tak to jako nejenom, že budete mít jako jednu nějakou jako součástku toho pankáčství, ne. To musíte být kompletní, protože jinak jako prostě budou holky říkat, to snad není možný, jo, z té písničky. Takže stejným způsobem se patrně šířil ten neolit a potom teda tak vidíme tady na těch siločárách, jak to šlo, že teda úplně ze začátku se šířil velmi pomalu, jo,
Pak tam byl okolo toho roku 7500 před teď, tam byl jako velký skok, kdy to šlo nejprve po čáru zhruba Dunaj a těsně poté po, až vlastně někam k Berlínu. No a samostatná situace potom byla ještě odchylná v tom úplně nejzápadnějším Středomoří. Jakým způsobem to šíření, teďka jako co se vlastně šířilo, že jo? Můžou se šířit dvě věci, buď to se můžou ty znalosti šířit rovnou s lidma, anebo se můžou šířit jenom mémy, čili jenom informace a geny ne. Tak první věc, co už se, jako je jasný, že jak se to občas i jako kdysi pradávno říkalo, že to byla opravdu prostě výměna etnik, jo? Vlastně celý je to takový jako gradient, kolik marxismu do toho dáme. Jo? Jestli do toho dáme marxismus, čili jako, že tam jde opravdu o to přežití a o tu, jo, a potom jako, a o ty peníze, jo, o ty prostě statky hmotný, a potom jestli tam, jak moc do toho dáme takový ten školský darwinismus, který prostě říká, že jako prostě kdo je úspěšný, ten vyhrává, a kdo je neúspěšný, ten má smolika. Jo, čili takový ty jako nejstarší, no jasně, to byla prostě výměna etnik, že jo. Tam se hrnuli nahoru ty migranti a pokořovali ty podvyživený mezolitiky, jo, prostě běží migrant, že jo, teďka on má ten ký takovejhle a ten mezolitik, který je na těch králíčkách a myškách, jo, tak ten prostě nestíhá, že jo, že on ho umlátí. Teďka jako, aha, jenže my vlastně to bychom měli být nějaký jako výrazně snědší, tak ne, tak mu teda ženy veme do otroctví a oplodní mu je, jo, a tím se to jako, jo, a to už je trošičku jako blíž pravdě, jo, to už není tak jako prostě úplná blbost, toto i někdy jako mohlo být, jo, a nebo v obráceně, že jo, jak je mohly běhat nahoru Amazonky, jo. Čili jedna z takových jako možných by byla teda to, čemu se říká akulturace, čili postupný posun těchto znalostí přímo s těma lidma, který funguje jako takový domino efekt. Jo? Vždycky se jako přijdou migranti, namnože udělají, vyženou ty ostatní, namnožejí se, tím se zároveň s těma ostatníma si naředějí svůj jako genetický potenciál a ty namnožený zase jako běžej kousíček na sever, jo, a takhle to prostě jde, opravdu jako prostě, když padají ty kostky domina. Další možnost by byla, jo, a zdá se, že s výjimkou tý jako úplný invaze migrantů, jo, takhle prostě leckde mohlo k něčemu i takovému jako docházet, že tam klidně může být jako několik různých mechanismů, že tam byli jakýsi osvícenci, takový jako paralelní, takový jako alternativci, bychom řekli, jo, který to prostě zvládali a ty ostatní, tak co takhle myslíte, co je lepší, že jo? Proč se vůbec neolitizovat? Oni museli vypadat fakt jak kašpaři, jo? Prostě v ruce od hnoje, jo? Pořád s těma krávama, furt se rejpe v zemi, jo? Když to normální chlap, co udělá, že jo? Jde do lesa a večer přijde hladovej, jo, protože tam to někde prospí na mezi, jo? A večer přijdu hladové, jsem nic nechytil, no. Pán Bíček nepřál, jo. Ale na druhou stranu, když se podíváte, jak vypadal, jo, a tak toto je jedna úvaha. Druhá úvaha je, jak vypadaly začátky automobilismu. Prosím vás, úplně takhle, jo. Člověk si jako postavil automobil, nebo si ho koupil, a jednou za úherák tím ujel 60 metrů, no jo, ale všichni tleskali, jo. Čili ty začátky toho automobilismu by jako z hlediska takového toho jako běžný, opět říkám, jako plochého darwinismu, jak se říkalo za bolševika, fakt jako prostě neobstály. Jo, co to bylo za lidi, že takovouhle věc jako dělali? No to dělali kvůli ženským, aby prostě vypadali jako... Že jsou ty machři, že jo.
Takhle to děláme v jiných věcech do dneška. Takže stejným způsobem to mohlo být teda s těma, s tou koexistencí těch osvícenců a těch buranů mezolitických, přičemž někdy může být i situace krajina, která tomu přeje. V okolo Máchovýho jezera takhle končí spraše, který opravdu i tu neolitickou civilizaci mají. A začínají ty pitomý borový lesy, který mají něco jiného, jsou třeba převisy. Takže si jako můžete udělat barák, jen tak jako opřete pár polínek o stěnu a bydlíte. Jo? A podle toho, jak zrovna, jo, jaký zrovna prostě člověk jako je, jakou má letoru, jo, tak může i jako dokonce alternativně zvolit, jo, jako jeden bratr je takový jako pomalej, ale důkladný, tak ten bude spíš vorat, a druhý je takový jako větroplach, jo, tak ten se prostě přidá k těm mezolitikům. Čili mohla tam být dokonce i nějaká podmíněná koexistence a vzájemné neútočení. No a poslední možnost je, že to byly jenom mémy a nikoliv gény, čili že se to šířilo zhruba stejně, jako se rozšířily k nám třeba džíny. Jo? Kdyby a všechny tyhle ty jako západní vymoženosti, kdyby jednou archeologové až udělají rozbor popelnic z roku 1988 a z roku 1991, tak řeknou jasně, to byla prostě tvrdá kulturní výměna, ale etnická, jaká jiná, jo, přišli nějaký primitivové, protože neznají oheň. Předtím ty popelnice byly plný popele opravdu, zatímco potom už jsou akorát plný kelímku od jogurtu, no ta umělá hmota, ona se tak jako nějak speče, no čertví, co to bylo, jo, a občas v tom je nějaká spona, aha, od Texasek, jo, takový ty cvočky, kam dobrý, tak jako kov znali, no je to sami přeci, když neznali oheň, to je nějaký divník. To asi vyměňovali za nějaký jídlo prostě od blízkého etnika, který tohle to jako umělo. Jo, a teďka se to celý prostě zmate a takhle to nebylo. Takže to jenom říkám, jak jsou tyhle ty úvahy jako prostě ošidný, nicméně je klidně možný, že se často šířily opravdu rychleji ty mémy, čili ty informace, jak to dělat, šířila se móda, která byla právě, která je přesně klasicky jako nemarxistická, že jo. Jde tam o prestiž, nikoliv o holý přežití. No a tečka. Tohle je k otázce, proč se neolitizovat. Na to mě přived nejspíš asi Jarda Flegr. Proč se neolitizovat? Navíc teda, proč pěstovat krávu? Prosím. Faktická připomínka. U nás máme asi tak čtvrtinu Y-chromozomálního markru z předního východu. Jasně. Ale zároveň se říká, že těch neolitických genomů je tady jako ale strašně málo, jo, čili je to prostě nějaký jako naředěný. A já nevím. Pozvěte si Viktora Černýho, on vám to celý řekne. Počet poměrně dost i původní literatury. A faktem je, že ty nejstarší Y-chromozomové markery, jo, jsou přítomny v 90% ve Španělsku. Postup a je tam gradient. A je která se stará asi 35 000 let, takže to jsou asi opravdu vykrovanosti. To jsou, no jo, takže to je ovšem něco, to je ovšem ještě jako další starší historie, než o který já tady povídám. Ne, já celkem opravdu jako nepropaguju ani jednu z těch variant, o kterých jsem teďka jako říkal. Jo? Já říkám, že potenciálně by byly možný fakt jako všechny. A zejména je dost pravděpodobný, že jako na okrese Benešov to šlo takhle a na okrese Praha východ už jako jinak. Jo?
proč se vůbec neolitizovat, to má ještě jeden aspekt. No, mít doma konzervu s masem v podobě živý krávy, to je fakt jako dobrý, jo. Ale s tím, s tou pšenicí, to je fakt jako hodně divný, protože ty cukry, těch jako bylo poměrně dost, jo. Nebyly nějak extra, tak jedině, že by šlo o tu chuť, tak že by ten křupavý chlebíček, no ani náhodou, dá se dělat s obilninama něco podstatně lepšího, než z nich upec chleba, jo. A tenkrát, když jsme byli všichni opravdu na těch muchomůrkách, jo, tak najednou prostě to hustý pivo bylo fakt prostě jonťák a všechno. Jo. A člověk se potom jako vesele motal, to je další argument, to šíleně podporovalo v obchod. Protože dokud ty lidi jsou na muchomůrkách, tak oni jsou, a teďka jsou jako dlouhodobě dělaný na to, že jakmile uvidím nějakou držku, kterou neznám, tak po něm jdu a zabiju ho. Jo? Což je z hlediska obchodníků poměrně jako nevýhodná specializace. Jo? Ať už ten, co zabije, je ten obchodník, anebo ten, který, jo? Nebo zákazník. Zatímco ten alkohol, ten působí úplně jinak. Jo, z toho rauše muchomurkovýho můžete jako prostě velmi často vyskočit, jo, chvilku jako prostě zabíjet, jo, pak se to zase vrátíte. Když to ten alkohol, ten vám to prostě celý znemožní, takže oni prostě jako přijdou, že jo, přihnou si, potom přijde ta agrese a pak si to odpustí, že jo, většina těch opileckých rvaček je taková jako... Takhle, jo, zase je to jedna z mnoha facet, jo, a jasně, že to nebyl ten hlavní důvod, ale to dělání alkoholu, ten hlavní důvod docela jako bejt moh, to samý poté s kvašením nebo s rozvojem vinařství, de facto prostě to všichni jako víme, že, jo, že po všech těch ovocňákách bolí palice, akorát po víně jako skoro ne. No a co takhle, že by to bylo krmivo pro tu krávu? To by se nevyplatilo. No, to je krávě to, o čem mluví třeba Alharáry, to jsou knize, protože je taková ta past tím toho neolitu, no. Že člověk má pocit, že si teda pořídí tu krávu, pak si teda říká, že musí něco jíst, tak se tam pořídí tu pšenici, no, pak jo, se jo, to krávě nevyplatí. Vyplatí, to je dobrý, že se to nevyplatí, ale možná to nemůže odjedit, že jo? Jasně. Ano, to tu. To bych jako chápal. Tam se prostě těší a tam je jedno, jestli se to vypadá někde tím, nevím, že jakmile už se stanu sedlákem, jo, tak už jako, no trošičku taky, že jo, můžu se stát potom hajným třeba, jo. Existují u nás nezemědělské vesnice? No, zrovna na tom do Kesku, tam jako prostě existují. Tam je dneska už ne, že jo, pač to bylo v těch 40. až 60. zničený, ale byla tam vesnice Strasdorf, která postupně měla napřed se jako neví, potom tam byla sklárna, lovecký zámeček a 6 hájoven, jo. A potom už tam byl akorát ten lovecký zámeček, jo. A teďka nic, jo. Ale prostě existují i u nás, jo. Samozřejmě, že to je naprostá bizardérie, jo. A tam se skutečně prostě sít nedá, když to člověk zkusí, je to prostě úplně písčitý, jo. Či tam prostě možná, že tam měli vedle kadibutky, tam měli záhonek prostě s pár bramborama, jo. Ale jinak to všechno prostě, všechny ty hnojiva okamžitě zatečou do písku, jo. A nedá se s tím nic pořádného dělat. Jo, čili prostě i u nás tyhle ty jako nezemědělské systémy v podstatě existovaly, jo, akorát, že prostě držený tím, že někdo tu pšenici musí mít, že se prostě musí dojet s potahem do mlejna, že jo, do dox a tam to nakoupit.
Tohle ten celý moudrý graf ukazuje jednu ještě podstatnou věc, to je zase taková jako to, že za to vinařství, za počátky vinařství vděčíme pěkně prosím vosám, tam ta nožička, u které je napsáno anglicky, že jsou tam ty vosy, tak je prostě tak jako prostě blízko ještě to celé prostě obarvený, není to úplně jednoznačný, ale silně to vypadá tak, že ty mutace, který, nebo ty kmeny, které jsou jako dobrý a který potom dělají to kvašení vína, nevím, proč to neskusili s chlebem, možná, že to je úplně nějaký úplně jako vzdálený kmen, tam, že to je jinak, nevím. Takže to, že je teda od těch vos, který to mají dokonce úplně jako v sobě a téměř se s tím rodějí. Tak. Jo, já jsem neřekl, že jsou to kvasinky, jo, takže kvasinky, no. To byla samozřejmě chyba. A s vosama. No, potom součástí toho neolitického balíčku byly taky plevele. My samozřejmě netušíme, který z nich byli těm lidem milí a který z nich byli protivní už od začátku. Plevele, kterým říkáme archeofyty, jsou to prostě ty nepůvodní druhy a máme jich tady nějak asi okolo 80. Některý z nich jsou vázaný přímo na to obilí a některý jsou vázaný spíš na okolí baráků, na rumiště a podobně. Jo, zrovna třeba prostě Blín, Rezeda, Vratič, to jsou ty rumištní, ty ostatní jsou polní specialisti. A teďka jako mezi nima ovšem, ty jsou jako různě agresivní. Třeba mák vlčí, ten není agresivní vůbec. Koukol, ten je sice jako hnusně jedovatý, a to je naprostá chudinka. On je jako jednak je vyšší než obilí, takže když člověk jako by chtěl, tak by ho mohl jako rovnou i prostě plejt, jo, pokud je pole tak malý, aby se tam dostal. A jednak on má strašně dlouhý internódia a malý listy, takže on vlastně jako vůbec nekonkuruje. Jo? Má úplně stejný střih jako ta pšenice, čili sluníčko, jak jde, tak on prostě vychytává takový ty malý světelný skvrnky mezi listama. Jo? Zatímco když se těch polních plevelů tradičních jsme se zbavili, tak místo toho nám tam nastoupili jiný, který už škodějí, anebo jiný, který tam rostly vždycky. To jsou takovýhle. Speciálně ten neolit, tyhle ty polní plevele, ty přišly většinou až po neolitu. Eneolit bronz. Zatímco neolit, ten byl ve znamení těchhle z těch nehezkých, velmi konkurujících, do dneška je to úplně všude a je to strašně teďka jako šířící se typ vegetace, druhy, které dneska kolonizují nejenom teda ty obilní pole a nejenom ty rumiště, ale i rumiště nového typu, například prostě železniční stanice, okraje dálnic a podobně. A rovněž třeba kukuřičný pole. Jo? Co tam přesně je? Je tam ježatka, teďka co, tak takhle asi. Ježatka kuří noha, merlík bílej, který je u nás patrně původní, našel se už v mezolitu, setária, čili bér, rosička, čili digitária a lilek černej, mírně jedovatý. Tyhle ty druhy mají jednu divnou vlastnost, mají mírně jedovatý. A když se ho nacpete, například znal jsem starou paní, která vzpomíná, že dostala přes zadek, protože se chtěla pokusit kvůli pětce o sebevraždu a furt čekala, až umře a ono nic. Jo.
a snědla toho asi prostě čtvrt kila. A pak dostala dvakrát, že nejde domů. Ten ber má velikánský semena. Merlik, tak dneska je populární taková ta quinoa a marantusy, že jo? Čili to je opět jako prostě v podstatě moučná záležitost. A i ta ježatka kuřínoha, zase prostě velký semena, sice blbě vymlátitelný, ale dá se, jo? Zejména se dá zkvasit opět. Čili celý to vypadá tak. Jo, a ta, co jsem ještě neříkal, ta rosička, ta z nich vypadá nejvíc na nicovatě, protože ty semínka jsou strašně malinký. No ale prosím vás, ta se ještě v 19. století normálně pěstovala třeba v Podkrkonoší, nebo nahoře v Krkonoších, jo, tak prostě kousek od špindlu, jo, pro prachtice a v takových těch prostě opravdu nehostinných podmínkách. Páč ona jako velmi rychle vyroste a když je hezký srpen, tak ona to za ten měsíc a kousek skoro dá, jo. Čili to vypadá, že celá ta stará parta tak měla zároveň využití to, že si to tam ty lidi pěstovali. Což zároveň teda vypadá, že ten neolit nepřišel jen tak mezi nějaký burany, který se živili králikama, myšma a tímhletím, ale že ty lidi byli velmi připravený a že existovalo cosi jako takový zemědělství před zemědělstvím. Něco podobného, zase to vypadá jako velmi senzačně, a něco podobného vidíme úplně normálně na každý chatě. Jo? Přijde Trump, postaví si, dneska už nepřijde, ale bejvávalo, jo? Postaví si orlí srub a zjistí, že mu zatím roste líska, maliny a jasan. Tak co udělá s jasanem? Ten opravdu není k ničemu, takže ten se stopí, jo? Udělá si luk, jo? A děkuju. A díky tomu ta líska, ty maliny prostě ožijou, jo, a já už si tam můžu přivést potom haničku a nakrmit tý malinama při té příležitosti, jo. Čili tím způsobem takovýhle zásah je takový dokonce i jako na hranici vědomího, nevědomího, jo, a takhle zřejmě ten mezolit opravdu fungoval. Lidi potřebovali speciálně s těma lískama, jo, nejenom ty maliny jsou jasný, že jo, to je prostě zdroj cukru, ale ty lísky, to je totiž zdroj tuku, že jo, ten mezolit byl strašně libovej, jo, čili tam hrozily otravy bílkovinama, protože je potřeba to vypláchnout tukem a teďka já nevím, která z těch aminokyselin se váže na tuky, když je toho moc, jo, tak to prostě dělá zle, takže oni prostě byli voříškáři, čili jako docela dobře věděli, co udělat s kytkou, aby se dařila. Lískama no. Se dá docela dobře otrávit, vlastní zkušenost. Lískama? Lískama, úplně čerstvý trávník, způsobí těžkou alergickou reakci. No, to jo. Je klidně možný, že to taky prostě... že na to taky časem přišli, jo, sušili to a takhle. Jo, ale prostě rozhodně teda už v těch mezolitických táborech se podobné kytky nacházejí dávno před neolitem a až někde prostě jako v jižním Švédsku a podobně. Jo. A že by ty lidi to jen tak jako měli jako takový jako prostě ošklivý plevelný doprovod a nevyužili to. Jo, při tehdejší bídě by bylo velmi divný. Jo, což teda znamená, že potom teda do toho přišlo pár těch neolitických plevelů středněvýchodních plus ta hlavní plodina a že to teda asi nebyl až zas tak jako strašlivej mentální kotrmelec, jo, protože prostě věděli jak na to. Tady je to celý. Jo, aha. A tradiční výklad byl, jo, dokud se mluvilo jenom o neofitech, my jsme vlastně o těch archeofitech strašně dlouho nevěděli, právě protože nebyla na to ta databáze a prostě před pár lety jsme ještě docela jako tápali
co je z bronzu a co je z neolitu a takhle. Jo? Ale zatímco o těch neofitech, čili o těch novověkých plevelech, o těch se ví docela dobře, často se zná úplně přesně, kdy to kdo přivez do botanické zahrady, pak to spláchla povodeň, za 40 let už to rostlo prostě v celém Povltaví, případ netýkavky malokvětý, jo? Nebo zasadili po 20 letech, říkali, je, ono sem už nám tady rostou mladý semínka, to ještě prostě před semení to už jako 20 let a teprve teďka najednou se ty semínka začaly uchycovat, případ pajasanu tady v botanické zahradě, píše se rok 35 a ten, no, jo, takže tyhle všechny takové detaily, ty se tam vědí a tak se jako najednou udělá celkem snadný závěr, že čím je delší čas, tak tím víc jsou ty kytky adaptovanější, no a pochopitelně nejvíc škodějí ty, kteří jsou tady nejdýl. No tak samozřejmě, že jo, prostě kytka, která je tady prostě 14 dní, no tak to je tam nestihla ani rozkvíst, jo, čili tam ten graf jako opravdu jako krásně jako se stavíte, jo. No a tak dále, jo. Zatímco, když teda přijdete a zkusíte to sami u těch archeofitů, tak tam jako musíte udělat jinou úvahu, že jo. Tam musíte říct, tak ty, kteří jsou tady 1000 let a 7000 let, tak v čem je rozdíl? V obojí už jsou perfektně adaptovaný, jo. Tam už to jako dál prostě lepší už to být nemůže. Takže, jak tam píšu, ten tradiční výklad byl, že tyhle ty starý, stále ta stará garda, jsou tak úporný plevelé, protože jsou tady tak strašně dlouho. Zatímco zdá se, že to je nesmysl, právě z důvodu výše naznačených, a vypadá to spíš tak, že teda oni mají trénink, protože že jsou to potvory, to zná už v okamžiku, kdy se šířili z toho předního východu sem, jo, tak to byly prostě takovýhle jako všudy přítomný s velkýma populacema podobně druhy a patrně už v té pravlasti, kde se to ovšem blbě zatím archeologicky rozeznává. Takhle to potom vypadá, když se to hodí do grafu. Nahoru svislá osa je počet druhů, vodorovná osa je plynoucí čas, jo? A vidíme, a teďka jsou tam rozhozený druhy, které jsou jako dneska hodně invazivní, středně invazivní a vpravo jsou ty, které jsou málo invazivní. Ty, které jsou málo invazivní, no tak ty jako pokud jsou hodně starého původu, tak jich je málo, pokud jsou mladšího původu, tak během těch 7000 nebo 5000, 6500 to pořád jako prostě stoupá, zatímco teda u těch velmi hojných dneska, velmi invazních druhů, tak ty jsou častěji starého původu, než potom toho středověkého. Tak. Tím to teda vzniká, jo, takže prostě tečka, další kapitolka, budeme za chvilku končit. Takhle nějak vypadají hmotné pozůstatky těch první kultury, zvaný lineární, podle těch linií, které jsou, že jo, bydlelo to v takovejhle dlouhých domech, které mají dneska analogii někde v tropech. No, takhle vypadaly ty předchozí mezolitici podle současných rekonstrukcí, takže vidíte, že opravdu jako taková ta představa toho podvyživeného kreténa, který jako bude sotva vzdorovat tomu úspěšnému neolitikovi, jako není asi úplně v pořádku. Vzniká teda jakási první pravěká kulturní krajina, naprostej odvar toho, čemu říkáme kulturní krajina dneska. Analogicky to můžeme dneska vidět různě v tropech, a to nám jako moc nepomůže, protože jsou jiný půdy, jiný klimat, jiný problémy a podobně. A jakž takž my jsme to třeba jednou něco podobného trošičku zastihli. Zastihli na severu Iránu, nebo mezi Iránem a Kavkazem,
v Tališi, kde teda je pár takových jako prostě malinkých vesnic, kde se opět teda nezemědělčí jinak, pole tam nemají, pole, proč by měli, stačí sednout na autobus, odejet 15 km dole do městečka, tam si tu pšenici nakoupit, ale pěstují se krávy, v iránském vydání kráva je tak asi takováhle, vypadá jako prostě tele, má jako malinký rohy, je taková jako poměrně pohyblivá. A kvůli čemu to říkám, kvůli, jo, důležitý je tohleto, že jo, ještě naši otcové se učili, jak prostě ten primitivní člověk měl strach z lesa, no tak prostě ani náhodou, čili obrázek vpravo s tím podloudným vlkem jako nefunguje vlevo, obrázek vpravo s ruským seriálem Máša a medveď, kde jako Máša dělá soustavně z medvěda naprostýho kreténa, tak ten jako funguje stoprocentně. Prostě ty lidi byli, v tom lese byli, tak přeci se ho nemohli bát, že jo, to si vymyslel starý Fraser, který, jak byl ten Londýňan nebo odkud, prostě jako měšťák, že jo, tak prostě asi to byly nějaký strašlivý vzpomínky na nějaký jeho dětský výlet s paní učitelkou nebo něco podobného. Takže o ty lesy nešlo. Šlo o to, co v tom lese dělat. Jo, soustavy enkláv, že jo, struktura enklávy, políčka byly mrňavý, byly spíše v obci, že kdyby byly za obcí, tak jim to roznese zvěř. A celý se to pochopitelně nedělalo žádným žďářením, žádným zapalováním lesa velkým, jo, zejména ne nějakým taháním pařezů, páč s těma pazurkovejma, jo, prostě jako není na to moc, jako není na to ani pípají. To bezlesí roste ne prostě zuřivým útokem člověka na nepřátelský les, roste spíš pasivně, protože v tom lese se hlavně normálně pase. Jo? V tom Tališi, co jsme viděli, tak ta enkláva byla, já nevím, malinká, taková jako třeba ta fakulta tady zhruba. Jo? Tam se vešly 4 baráky a jedna hospoda na otočce. Pak člověk jako vlez do lesa a šel tím lesem třeba 10 km a pořád to bylo propasen. Jo? Takže prostě kulturní krajina je zcela, jo, je sice pravěká, je kulturní, ale je naprosto lesní a vzniká tak, že se dobytče vyvede před chlív a kopne se do zadku. Jo? K tomu se to musí taky jako něčím krmit a pochopitelně se to nekrmí obtížně získatelným senem, ale krmí se to takhle, krmí se to letninou, čili postupným ohlodáváním stromů, připravováním odřevo, toto ovětve, vypadá to jako naprostá krutost, obrázek je ze Srbska z 50. let, čili podle paměti autora třeba z nějakých 30. Na Balkáně tohoto funguje dodnes a občas to dokonce člověk vidí i u českých myslivců. A tomu lesu to nijak zvlášť neškodí proti jako vzdor tomu, že to vypadá drsně. Takhle to vypadá in vivo, říká se tomu, těm stromům se říká polardy, polardování, bere se to prostě, že jo. Stéblo je strašně pružný, když to větev je strašně topurná. Když si uděláte pazourkovej srp, takhle s těma zase, jo, stíčit takhle dvě čelisti vedle sebe a mezi to ty pazourky, uděláte s tím tohle, jo, tak tu větev úplně parádně prostě přeseknete, zatímco ta tráva, ta by se vám jako velmi, jako, jo, a tím, a navíc máte dříví na podpál, biomasy, jo, navíc to můžete to nasušit, máte to prostě na celou zimu a tímto způsobem ten les sice se tak jako prořeďuje, ale couvá v podstatě velice, velice pomalu, nakonec víme, že z hlavatých vrb, jo, kde se to takhle dělá až do dneška, že když tu vrbu necháte jen tak růst, tak ona roste třeba 100 let, jo,
Zatímco když tělo tím způsobem šmikáte, tak ona se z toho starého dřeva pořád zmlazuje a může to klidně dotáhnout i třeba na dvojnásobek. Jo? No, takže prostě pasení, letnidování, pak se taky dlouho říkala taková ta jako cyklické zemědělství kvůli vyčerpání půdy, zase je to nesmysl, toto funguje v tropech, ale ne u nás, spíš tam jde o to, že takovýhle políčka časem prostě zarostly docela normálně pejrem a že bylo jednodušší jít do normálního lesa vedle, trošičku to tam prosvětlit a udělat si nový pole. Další, jo. No a o stabilitě sídelních areálů už mluvit nebudu, protože by to bylo moc na dlouho. No, takže teda, no a teďka zbývá, do jakého lesa ty lidi šli, tak zase se to jako prostě podle Jiráska představuje takhle, jo, to je nějaký ten bělověžský prales, čili vlhkej, úplně stinej, zatažený, a tím prostě bloudějí ty neolitici, jo, a kdeže by teda jako si zapěstovali pšenici, prostě to by neměli šanci, jo. Takhle funguje opravdu až ten středověk při poměrně razantní kolonizaci těch vyšších poloh. Teďka se podívejte, do čeho ty, jo, a teďka se dlouho jako nevědělo, že jo, do čeho ty neolitici, jak se zdá podle současných pilových analýz, do čeho šli, do strašně druhově bohatého lesa, který byl nicméně pro lidi vlídnej a vypadal takhle. Tohle to není od nás, tohle by čak mohl říct nějaký ruský hřbitov, jo, nebo něco takového. To je ze Sibiře. A tam tyhle ty lesy rostou do dneška a v rámci toho tajgového systému, biomu, jsou to ty druhově nejbohatší lesy. Páč ta bříza je vlastně strašně slabý kompetitor, jo, a čili ona pod sebou snese i hejní kytky, který ocenějí ten stín, ale i velmi stepní kytky, kterým zase ta ztráta světla tolik nevadí. Tímto způsobem se, zdá se, řeší, takhle, jo, takhle nějak prostě vypadaly ty lesy tenkrát. Zase vidíme, že to není takový ten, to je prostě závěrový stádium pro lesa. To je ještě další věc, že ne každý starý les vypadá tak, že jsou tam všude ty prostě práchnivý stromy a tohleto. Jo, ono to přece nějak jako cykluje a spíš by ty tehdejší lesy, pokud byly dubový už, jo, tak by mohly vypadat spíš nějak asi takhle, ale v té nížině nevypadaly, tam se držel tenhle ten březový typ a co ho udržovalo, to samé, co v Kalifornii a v Portugalsku, totiž neustávající požáry. Zejména pokud tam byly ty mezolitici, no prostě všechny děti si strašně rádi hrajou se sirkama, jo. A ta bříza tohoto ocení, jo, ona sice jako přitom chcípne, ale na tom spáleništi, jo, víte, že když jdete přes paseku, je tam starý volniště od pálení klestu, jo, tak v druhém roce už je to prostě plný březových. To na Sibiři jsou drobné spomínáníci, kamarského smyslu, kteří občas jako takhle taky prostě s tím pracují. S tím pracují, že to sami zapalují. Že to prostě takhle ušetřují. No, tak to je dobře. To jsem nevěděl. Tak to je dobrý, tak to jsou teda jako v ekologii ohně nejdál na světě, všude jinde. Jo, se to snaží tlumit do té doby, až je v každém lese takhle prostě suchýho troudu. Jo. On opravdu prostě stačí křísnout nechtama o sebe a hoří to celé. No. Zhruba 100 let zpátky, okolo 1900, se vynořila takzvaná stepní otázka, tenkrát byla otázka ženská, otázka dělnická, otázka židovská a podobně, tak byla taky stepní otázka. A to je jako prostě, co to bylo před příchodem člověka, se automaticky předpokládalo, že ten člověk tam tady napřed nebyl, a potom ano, a ten už byl kulturní. Jo?
A teďka jako ty krajní řešení byly. No tak to teda vypadá, že ty kytky, které jsou dneska jako stepní, takže se tady prostě nějak jako udrželi, přeci by nemohli od někaď přijít, říkali jedni botanici. Což by znamenalo, že tady byly stálé stepy, a to se ale ukazuje, že tak úplně ne, no protože když se člověk podívá, jaký byl tenkrát klima, který byl ještě na tom vrcholu interglaciálu teplejší a asi i vlhčí, aspoň počas roku než dneska, bylo jasný, že ty stromy mají tendenci to normálně zarůstat, jo, a zejména v těch 70. letech, když člověku mizely staré stepy, kde se přestalo pást, koza zmizela z naší krajiny, jo, tak prostě strašně zarůstaly, tak prostě lesácky orientovaní botanici říkali, no prostě to je jasný, tady žádný stepy nemohly být, že řešením stepní otázky je totální les, a to takovej ten právě tohohle toho typu. A to znamená, že teprve, když se objevila kulturní krajina, kulturní bezlesí, tak stejně jako si lidi přitáhli vlčí mák, tak si museli přitáhnout i hlaváčky, koniklece, kavily a dalších 470 druhů stepních rostlin. Což zase vypadalo jako prostě divně a tak jako se prostě okolo toho jsme se různě jako motali. Druhá možnost by byla jako zemědělství v pralese, to je taky nesmysl. A zejména by to nevysvětlilo ty stepní druhy, které by se do toho pralesa fakt asi nevešly. No a tím teda rozuzlením, asi 2-3 roky starým od Petra Pokornýho, je to, že to prostě celý, že se zkrátka jako požárový klimax na dně České kotliny. Jiná věc je potom nějaká panonie, tam už je to opravdu stepní, tam už fakt jako mohly být ty stepy. Jo, ale prostě v té České kotlině a dál potom jako na západ do Německa, to je jako je divný. No a tam to vypadá, že se tam prostě udržoval ten požárový klimax a člověk přišel právě v okamžiku, kdy už ta bříza z klimatických důvodů začínala mít trošičku problémy a stihnul zachytit úplně jak prostě podaná ruka, jo, tenhle ten systém, začít tam odlesňovat a díky tomu se celá ta garnitura stepních kytek a stepních zvířátek zachovala a další potom migrace to samozřejmě ještě potom jako mohli podpořit. Předtím se uvažovalo jenom o tom primárním bezlesí, jako jsou prostě skály, jezera a podobně. Zatímco tady to vypadá, že už v tom mezolitu, právě díky této požárové dynamice, byla ta krajina taková jakoby mozaikovitá, co jsme teda právě chytili v tom profilu někde z toho Lounska nebo Roudnicka, tak tam vlastně od toho neolitu do dneška se množství nelesních a lesních druhů pohybuje mezi 1/3 a 2/3. Což teda znamená, že nikdy to není ani úplně volný, nikdy to není ani úplně zrostlý, je to tak jako prostě něco mezi, jo, a vlastně je to pořád taková jako prostě mozaikovitá krajina. Tak, to je zase, abyste měli něco hodně skeptického. To jsou Leninové, si to tam vidíte, jo. To je fabrika na Leniny. No a budu končit. Není to moc ani dál, ani dlouho, ani málo, ani nedlouho, že jo? No jasně, už jsem měl končit před chvilkou. Čili ten tradiční, čili na tváří v tvář těm zjištěním, takový ten tradiční ekologistický náhled, na kterým stojí a padá celá akce Brontosaurus a podobný jako nesmysly, že prostě jako čím víc lidí, tím méně přírody a člověk má takový jako dědičný hřích, že je rozeným nepřátelem, nepřítelem přírody, jo, a nejlépe by bylo jako vůbec jako z planety vypadnout a nechat tady matku přírodu, ať se tady dělá, co chce. Tak ten tak nějak jako padá, vidíme něco úplně jiného, že jo, vidíme krásnou evropskou hodnotu, říkám evropskou proto, že takhle občas, když člověk vidí nějakou Brazílii, tak tam jako opravdu, že jako
takovýhle věci vidí. Jo. Ale to, že existují louky s kopretinama, které jsou stoprocentně kulturní, a když na tu kulturu zapomenu a 3 roky je neseču, tak mi to zaroste, jo, a je po louce. Ale zároveň jsou stoprocentně glaciální relikty, protože ty luční kytky jsou na čtverci, dejme tomu 100 kilometrů, tady opravdu prostě ty původní populace, na kterých se napřed pas sesnatý nosorožec, potom více nebo méně domestikovaná kráva a nyní již kráva zcela domestikovaná, nebo případně žádná kráva, protože už to musíme posít kvůli biodiverzitě, která je natolik velkou hodnotou, že je nám líto nechat to přírodě. No a takže jako teda ty speciálně prostě ta střední Evropa je jako charakterizovaná tím proplítáním tý přírodní a kulturní složky. A toto už je úplný závěr. Toto je taková jako očenášek hospodských ekologů, jo? Tak až vám toto někdo řekne, děkuji vám za pozornost. Snicht. Jako já jako jsem krajinný ekolog v podstatě, nebo geobotanik, jo, takže tohleto já nejsem opravdu jako stavu. A další věc teda je, jako obecně je to tak, že jako když člověk jako si myslí, že vývoj půjde tudy, tak on většinou ne, teda, jo. Takže prostě v těch věcech jako něco předvídat, já nevím třeba z čeho budeme tahat za 50 let energii. Jo, třeba bude fakt za babku, no a potom jakoby člověk jako si myslel, že asi jo, ale nevím. Richard? No, tomu se říká archeologie, jako já myslím, takže to je prostě do science fiction, myslím, že to je nějaký nějaký jako to vytvíkám z něj dostat určitě, je to možná nějaká dostat nějaký jako samozásobitelský outpost, tak někde science fiction na vesmíru, tak něco. To vlastně jako nic jedno, jestli to horizontálně nebo vertikálně, že přejdeme na ten Mars, jestli to bude takhle to pole nebo dvě pole, nebo Mars. Ten les asi nemůže být zaplněný, teda ani jako teoreticky, protože musíme počítat s tím, že tady všude žili nějaký velký zvířata. Tohle to říkal, jasně, to říkal v roce 2000 Vera, že ty zvířata to jako mohly stihnout tohle a všichni mu teda tak ale vyprášili kožich, že jako, jo, on to možná v té argumentaci trošičku přehnal a určitě to je důležitý faktor, který tomu pomáhal. Asi není úplně samospasitelný. Fakt je, že jako my zase nevíme, jaký tenkrát bylo počasí totiž. My sice známe nějaký jako sumy srážek za rok a nevíme, jak to bylo rozložené v roce. Jo? Čili je klidně možný, že ta zdánlivá vlhkost, jo, a teďka se prostě pere vojen ložek, který to má chycený v těch travertínech, jo, a který říká, jo, tam prostě pořád ty travertiny fungovaly. Jo. Teďka nevím s kým, jestli s Ivanem Horáčkem nebo takhle, jo. Ne, to zase podle těch, jo, podle myší a podle pilů, že jo, to vypadá prostě jinak, to muselo být suchý, a o tom mohlo být klidně tak, že to bylo jako v Bulharsku, jo, že touhle dobou prostě leje jak z konve a to léto je absolutně suchý, jo, takže tím pádem oba dva mají pravdu, jo, ale ty ekologické rozdíly, jo, a
kdyby bylo to leto úplně suché, tak klidně možný, že opravdu najednou ty dřeviny jako tak rychle neporostou a že jako stačí, aby to jednou ty, ještě navíc je to takhle, že jo, napřed přijde požár, že jo. Díky tomu se tam udělá kvalitní píce, že jo, naše babičky, jakmile byly Velikonoce, tak prostě běžely a vypalovaly, že jo. Jen se prášilo, aby byla hezká tráva. Jo. A ono to samozřejmě do značný míry takhle je, akorát, když to dělám jako 100 let, tak ty živiny jdou potom pryč, ale když to mám jednorázově, tak pohoda. Čili na takové spáleniště se potom natahují ty srnky a jiná zvěř, že jo, a začnou, a ty už tam potom teda opravdu, že to můžou tak nějak jako podporovat. Já to znám třeba z Bělověže, kde před Bělověží jsou takový, jo, vždycky tam se říká, jo, a teďka jako uvidí ten skutečný prales, který trvá ty 4000 let, že jo. A tohle to je z toho pralesa to nejhezčí, to je stará borovice. Tak ano, a jako ta se sem dostala jak? No to je ta cyklická sukcese. Prostě tady byly borovice a jedna přežila a pak se sem dostaly ty smrky a javory. Tak ano, chápu. A od smrku a javoru k borovici kudy, jo, tak ano, a tak jako se neví, že jo. A před tím parkem, mezi nějakým tím zámečkem, tím parkem, jsou takový landy, jako, které vypadají jako letiště a jsou to nějaký políčka z 20. let nebo takhle, zarostlý. A průměrná vejška trávníku je takhle. Protože jakmile se setmí, tak z celého bělovského pralesa vypadne veškerá zvěř a začne to prostě vypásat. Občas je v tom malinký kousek trní, přece jenom ta trnka je svině, jako nedá se. Jo? A v té trnce je buď to takhle vysoký, pak je tam dub, anebo borovice, pak jich tam je spousta asi takhle vysokých, to je tak jako výška té trnky, a pak je tam občas nějaký, který už je takhle vysoký, který už se, jako se vymanil z dosahu té kravské tlamy nebo jelení, jo? A ten už to dává. Jo? A pomaloučku se tam začíná zadělávat na takovou jako pěknou mozaikovitou krajinu právě s tou první generací těch dubů a těch borovic, zatímco v tom lese nevidíte jediný dub, který by byl slabší než asi takhle. Jo? Čili to prostě vypadá, že od toho dubu, od toho listnatého, vlhkého a nitrofilního zpátky k borovici, to se dá dělat opravdu jenom nějakým velmi hrubým nátlakem. Jo. A jinak to mohlo být samozřejmě na podstatné části té Bělověže, kde byly ty borové lesy, které hořely. Ale jakmile se někde už jako založíte, nebo se prostě podaří, aby tam vznikl ten kopřivatý les, je to v zásadě konečná, jo, a končí to asi možná za čas nějakým třeba, možná, že se tam třeba prosadí smrkovej les, jo, a ten by teda už jako hořet mohl. Ale to je jako 500 let, takže ani polský vědci, kteří tohoto studovali celý život, já zase si lidi nepamatuju, jak se již nežijící manžele jmenovali, jo, tak prostě tohleto, jako tu evidenci jako nemohli z dobrých důvodů úplně udělat. Tak pan Rikard. Takže to je vlastně nejpřirozenější krajinu je Anglický park. Trošičku jo, někde. V těch českých nížinách zdá se, že to ta kombinace jako prostě pastvy, občasního teda vohně, jak jsme říkali, a tý jako dlouhodobý sukcese, takže zřejmě jako prostě funguje. No. Tak to vlastně občas vypadá na Slovensku. Celý Balkán, no jasně, a celý Balkán, že jo. A my jsme tak jako právě na té hranici a směrem jako na sever a do Německa, to jde spíš do takových těch právě těch a do hor, do těch prostě uzavřených a takhle. Stinejch, no, to takhle je. Jak je to se zemědělstvím v Číně? Protože pokud vycházíte z té východní nebo blízkovýchodní tradice, to je zemědělství nebo stečí? Z té blízkovýchodní.
No, pač to bylo, pač to máme nejbliž, šlo to po Dunaji, že jo? No v Číně je speciální domestikační centrum, který jde na úplně jako jiný principy. Běžný, v Číně jsem nebyl, byl jsem v Severní Koreji a tam je prostě vidět, jak zaprvé ta krajina je jinak designovaná. Tam je to buď to placatý a tehdy odlesněný a úplně, jo, úplně jako antropogenní do 5 metrů do hloubky, jo. Páč prostě ty rejžoviště se furt točej. A potom to jako najednou končí a je tam prostě stěna bambusu a za ní už prostě bydlej tygři a medvědi. Jo? A to je naopak, jo? Čili tam jako téměř nejsou takový právě ty typy jako louka nebo parková krajina, to tam jako skoro nemají, a pokud jo, tak je to až jako až nějaký jako 20. století. No, ale když třeba v Číně pěstují pšenice, tak oni pěstují pšenici tu z blízkou východní, ne? No, to jo. No. Jenže ji pěstují záhonovým způsobem například, pěstují v řádkách. Jo, pěstují jako u nás řekvičky. Jo. Čili je to úplně jako fakt prostě jako úplně jiný systém, nebo já nevím, co by to mělo. Já jsem chtěl, proč je ta blízkovýchodní prostě lepší než tady místní, přestože místní stýká s tím místní plodě. Jako... Moment, místní co, čínská pšenice? No jestli nějaká... Není. Takže prostě to je o tom, že jenom na tom Blízkém východě vznikly ty... Jenom na tom Blízkém východě byl typ savany a typ nudících se mezolitiků, kteří tohoto prostě jako, jo, v Číně se taky nudili, ale nudili se u toho, co je tam jako zase pro ně důležitý, a to jsou ty meandrující toky, kde je spoustu rákosin, kterým se dají žrát odenky, to ostatně u nás taky, jo, a z toho si prostě vyvinuli tu rejži, no a pak už se tam akorát prostě dotáhli z jednoho centra tykve, z jednoho centra proso, jo, z jednoho centra, jo. Čiže já bych myslel, obvykle se to vykládá takhle, a já myslím, že to je v pohodě. Tamhle, ano. Ještě mám dovolit, že jednu otázku. Pokud jsem vyrozuměl z těch odporce ekologistů, který by na Moravě najradši vyhodili ještě preháňat se žralokou, a těšil by se, že je to pohodná krajina. Ale existují podle vás některé objektivné trendy, které jsou proti civilizačné? Teraz mám na mysli obrovské monokultury. Víme, že některé objektivně nie jsou dobré. Že testování hrebky je dobré, hlavně na to, aby bohatl můj krém a Babiš, ale potom to jasný. Paseku. No, jasně. Aké je kvůli podle vás úloha negativná nebo pozitivná snad těch obrovských monokultur? No to je samozřejmě špatná, no. To je samozřejmě většinou špatná. Někdy jako teda někdy nevíme, co lepšího opravdu asi udělat teda, jo. A jasně, že ta současná podoba té zemědělské krajiny, ta je dost jako nešťastná, jo. Nebo opravdu, že o to celkem jedno, jestli to je hnusný, protože to je řepka, nebo se to je hnusný, protože to je od obzoru k obzoru pšenice, že jo. A ta biodiverzita je potom jako samozřejmě mrňavá. Tam ještě je samozřejmě důležitý to, že podle historických fotek má člověk naivní představu, že třeba to Polabí bylo jako strašně pestrý. A ono bylo jako jenom, co se týče různých kultur. Jo? A ten počet mezí v Polabí, ten byl stejně nízký, jako je teďka. Jo. Za bolševika už tam nebylo co zaorávat. Tam už se ty meze zaorali někdy prostě, já nevím, v polovině 19. století. Průšvih je jiný. Průšvih je ten, že přeci jenom tam zbylo třeba 5% zajímavých struktur. Tadyhle byla opravdu mes nezavoratelná, tadyhle byl kousíček sadu, tadyhle byla pískovna, jo, opuštěná a už prostě s čolkama. A tyhle ty věci opravdu, že jako za minulé éry zmizely, ale ne v 50. letech, ty zmizely koncem 70. Jo.
Čili takový ten, jak se to dneska jako pod vlivem pečlivého sledování pelíšků jako interpretuje, jo, že prostě jako ten bolševik byl jako homogenní hmota, jo, která jako jakmile mohla, tak už jako rovnou zničila a pak už nebylo co ničit a jenom se hladovělo. No takhle není, že jo. 50 let zpátky, čili 67, teďka jsme zrovna dělali rekonstrukci vegetace do před 50 lety, kvůli tomu, aby jsme viděli, jak, kvůli odhadu, jak to teda jako opravdu ubejvá, aby se mohli udělat nějaký červený seznamy biotopů, jo, tak já si to ještě konec konců tak jako pamatuju a ta krajina byla v podstatě jako velmi vlídná. Znám třeba, kromě v okolí Prahy, třeba takový jako postsudety okolo Friedlandu, pod Jizerkama, a tam jako velmi podstatným krajinným fenoménem bylo, že jak člověk sešel z cesty, tak stál pokutníky ve vodě, jo? Tohle to zařvalo opět až prostě v 70. letech, když se přemnožily meliorační družstva, jo? A tenkrát to byla úplně naprosto bukolická krajina, jo? Která opravdu, že se od stavu ještě před 50 lety zřejmě moc jako prostě nelišila, pokud jo, tak jenom třeba na vysloveně mokrých pozemkách, které tenkrát už trošičku zarůstaly, takže tam rost prostě tužebník a takhle. Takže Petr. To je něčemu, taková připomínka, já nečekám jako nějakou odpověď, ale co se týká... Taky nepřijde. Odpověď, jo, no. Tak mně dochází, že klasit jak víno, tak med je mnohonásobně jednodušší, než klasit obiloviny, protože obiloviny se musí vlastně nechat naklíčit a no, fermentovat. A to je problém, protože tam je příliš mnoho kroků. Jo, ono taky takový, jak se vždycky psalo, že u staří Sumerové vařili pivo, když se z toho udělá rozbor, tak on je to kvás. Ne? No to je kvás, to je kvás samozřejmě. 2% alkoholu, jo. No, já nevím. A znáte třeba bozu? Tady nejbližší zdroj bozy je na ovocném trhu v pasáži u Radnických, tam je malinký Bulharsko takový, v velikosti asi zhruba tyhletý místnosti, a tam mají takový jako malinký flaštičky, dneska už slazený nějakým cyklamátem, a to je takový jako tryskový pivo, který se dělalo dřív u každého pekaře. A příprava je opravdu jako prostě noc, jo. Vylíčím, jak to vypadá, jak to vypadalo tenkrát, jo, že dneska už je to fakt taková jako prostě průmyslová, udělaná tak, aby to opravdu vydrželo ty 4 dny. Veme prosnou nebo kukuřičnou mouku nejčastějc a kvásek. Nechá to vzejít. A to dělá tak jako, jo, a to dělá den předem, prostě odpoledne, přes noc to kvasí a ve 4 hodiny ráno, když on začíná píct, tak tam hrkne hrnek něčeho sladkého, zřejmě asi cukru, jo, možná, že původně medu teda, jo. A ty kvasinky, které už jsou takový jako natěšený, ty vole mejdan, jo. A opravdu to vyšroubuju na ty 2% alkoholu, jo? A když si to člověk koupí v 8, jo, a v 8 hodin tam je prostě jako 40 bab, že jo? A každá prostě kupuje banicu a bozu. A v 9 už to nestojí za nic a v 10 to vylejvají, páč to skysne, jo? Páč ty prostě kvasinky to prostě přetápnou, jo? Ale prostě udělej to opravdu jako prostě za noc. Já vím, že právě jako popis třeba vínskýho piva, tak ten se pravděpodobně blíží do Budlec. No. Nějaký obilí a do toho no, tady med. Jako ty starší recepty, těch 4000 let, tak to je všecko takový jako nalámené chleba. V podstatě to vypadá jako, že tam fakt kvasej kvas. Normálně kvás. No, to já si myslím, že takhle je, ale ono taky jako je z toho plný, jako největší množství, co jsem, kolik jsem toho kdy vypil, byly asi 4 litry, jo, jako,
asi hodinu mi to trvalo, ale prostě dostal jsem to do sebe. Vypadá to jako kakao, je to velmi hustý, jako nevyteče to, spíš to tak jako vyplopsne. A člověk by čekal, že to bude mít jako prostě podle té barvy jako sladkou chuť. Ne, nemá, má to chuť přesně jako kvás, čili takovou jako směs trpký, nahořklý a s takovým jako velmi zvláštním, skoro jako jakoby květinovým aroma, ale to není chemie, to opravdu ty kvasinky prostě dokážou z té pšenice nebo z čeho to dělají vyrazy. Tak to schválně někdy zkuste, až půjdete okolo bulharského krámu, jestli to tam mají. No. Tak to dál. Je-li někdo? Takže tady. Jaký je provod toho jedinu těch prav vlastně pekastů, když se musíš opít z těch prav? No tak ono po syrovým obojí je člověku blbě, že jo. Takže já si myslím, že to bylo jako poměrně velmi rychlý a ten v podstatě takový ty předovýchodní chleby, takový ty, co se pleskají jenom na ten horký šutr, jo, tak to si myslím, že je naprosto jako... Když si to zaříte, že se tam udělá extrém, který je sladký. A je to dobrý Ano, to je pravda. No. Jo, a to samý konec konců nějaký džemy, jo. 100 let zpátky jsem se divil, jestli to má Neruda nebo Arbes nebo tohleto, jak tam prostě popisuje ty pražský trhy a tam jsou babky s hložinkama. Kdo prdele, co mohli dělat z hložinek? To jako bylo fakt tak chudo, že jako prostě chudý babky prodali ještě chudším prostě lidem v Praze jako hloženky a teď tak jako chodil, plivali ty pecičky, jo, až mi někdo říkal, že se to právě jako, ono to je moučnatý, jo, tak fakt to jako dobrý není, a dej se z toho udělat povidla a ty se naštíp, jo, tam se to zdextrinuje a najednou tam naskočí jako velmi zajímavá ovocná vůně a je to dobrý. To jsou ty slivky. Ne, ty jsou dobrý, já to Ježiš, já už jsem jich snědl. No tuny, opravdu tuny. Nám rostou v těch průhonicích a já vždycky jako, když vidím, že tam jdou nějaký americký turisti, tak tam takhle jako ježdou ty dítky. Aby viděli, jak je... Nesmí si to vařit s pecičkama, samozřejmě musí si to vyodstřit. Zastupit, ale to, co z toho vznikne, je úžasná věc, která se potom už může vařit, ale... Podstatou je nenarušit pecky. Pecky, no. A když se pecka spolupne, nic se neděje, Jasně. No a není potom to, něco jsem slyšel i o tisinkovém víně, ale to mám pocit, že jako mělo tuhle tu konzistenci. Že... No to je lepkavý. No. Páne, jo. To museli teda ale makat, no ale to byla jenom frajeřina, to musela šílená makačka. Já to nebyl. Oni to hrozně znaní mračka. No. Naměná džem. A jak jako černý bez, to tradičně taky dělal, že ho tady normálně prýmat. Černý bez je další kytka, která je dokázaná už u těch mezolitických lágrech. Jinak dneska je tady, nedá se to jíst, ale dá se to zkvasit a pálenka z horských jezer je tady docela dobrá, no. To je zrovna jeden z těch případů těch mladých domestikantů, taková ta je, takzvaně jedlá jeřabina, myslím tu červenou, která je nějak asi jako prostě 1750, že chodil prostě po jeseníkách, jak prostě každá vesnice má prostě toho obecního troubu, který jako prostě pase ovečky, že jo. A on prostě furt chodil s těma jeřabinama v držce. Jo, on říká, co na to může mít, jo. Tak mu teda kousek vzal, říká, aha. A on to byl opravdu teda ta jako jedinej strom, který prostě měl tohleto a tak se teda zrodila tohleta jako varieta nebo kultivar Moravika, který prostě není trpké, je jenom jako prostě kyselý.
Není zubatý. To je samozřejmě velmi divný, protože by ta kytka měla zároveň mutaci v plodech a v listech, jo? Takže možná, že to je celý jak nějaký ještě jako nesmysl a že to je jenom taková jako vlastenecká poezie, jo? Ale běžně se to teda takhle říká. Teda, co jsem se učil já, tak je dvě řadin se poznají tak, že ty listy jsou pedlovitý jenom do polovice. No. Že ta nejedla je prostě takhle o tohle, když to má jako prdelku a teprve potom začíná ta pilka. No. Takže Honza? Jak to bylo v Americe s domestikací? Tam teda žádný objeleny nebyly? Byly. Tam byla teosinta, což je taková dost jako vošklivě vypadající tráva, taková úplně jako kryplovská, a to je pramáti kukuřice. Čili tam jako prostě vymysleli kukuřice a v tom okamžiku teda bylo hej, a ten neolit tam postupoval nahoru a v okamžiku, kdy jako začínal divoký západ, tak už se právě neolitizovaly pláně, jo. Takže Vinetů, ten už jako podle všech příznaků, a Siuxové a tyhle ty, jo, tak ty už jako prostě byly jako neolitizovaný, ale byly to poměrně čerství neolitici. Nicméně za pár století se jim podařilo z lesnatý krajiny právě ty pláně vybudovat, protože to přesně jako na to šli přes ten požárový systém a v zbytek se tam fakt teda postarali ty zubři, teda bizoni, který byli původně stejně jako u nás, takový jako v malých skupinkách, jo, a jakmile se tam otevřela ta krajina, udělali stejně jako u nás, to dělají srnky, že jo, všichni myslivci u nás řvou, že nemají v lese jedinou srnku, nebo lidi by měli, když prostě oni udělají prostě 50-hlavý stádo, takhle chodí prostě tou řepkou, dokud nebo slepne. Jo? Čili prostě ty bíložravci mají tenhle ten styl jakoby v krvi. No, takže jestli to, jo? No a Inkové teda místo, ty obliviny neměli, ty měli místo toho brambory, jo? Což mimochodem teda brambory, to je zrovna, že jo. A teďka si Čech říká, staří Čechové, že jo. A teďka ty brambory přijdou jako někdy 1800, no jako téměř na máchy, že jo, 1790 nebo takhle, že jo. A ta podkrkonošská kuchyně, ta je dneska kompletně bramborová, že jo. Tam brambory, jeden nepůvodní druh, libeček, druhý nepůvodní druh. Jo? A k tomu občas ta výše jmenovaná rosička, jo, která se dala spíš slepicům nebo takhle. Jo? Čili ten vznik té úplně specifické kuchyně, jo? A kultury s tímhletím zpřažený, bylo století. Jo? Čili když to prostě chytneš, to je jak s požárem, jo? Ono to furt jako doutná, pak to najednou chytne švunk, jo? A už to všechno jede. Je Petr? Tak se furt ptám. Já jsem se chtěl zeptat, jak je to s domestikací hůb? Protože jako evidentně jako docela dost hůb pěstujeme, ale kde je dokázejí, že někdo jako začal pěstovat hůb? Myslíme tím kloboukaté houby. Myslím tím vysloveně kloboukaté houby, ne, jestli to pěstoval doma plíseň. No, myslím, že... Abych tak jako skoro myslel, že dokud se dá z města snadno dojít na venkov a nazbírat si, tak nikdo takové věci nebude dělat. Jo? Čili taková věc je zajímavá, buď to v klášteřích, anebo ve velkých městech. No a to v obou je Tokio. Čili proto oni tam mají tolik těch dřevních hub, několik dřevních hub, který mají prostě jako zkrocený, že jo, Jidášovo ucho, houževnatec, ještě něco, nějakou strofárii, jo. Zatímco u nás, no a teďka co, tak nakonec akorát Češi teda žerou houby v mnoha druzích, že jo, Francouz, ten zná akorát žampiony, Ukrajinec zná akorát bílý rysce, že jo, anebo rysce vůbec, ale prostě speciálně ty bílý. No a pak už začíná éra muchomůrek teda. Jo, takže to já myslím, že oni ty, jako rozhodně teda to český houbaření je evidentně prostě mezolitická znalost. Jo, houbaření, včelaření, rybaření, jo. Všechno prostě, tak je vidět, že až se to tady, dámy, promenou, všechno posere, kdyby se
tiše vrátíme, jo, ty pravěký praktiky, opravdu tyhle ty mezolitický, to je taková jako sociální jistota, jo. Stačí pořádná válka a lidi hned začnou třeba dělat zemlianky, jo. Kdo je to naučil? Ne, prostě úplně jako spontánně, jo. Jo, čili tyhle ty praktiky starý, jo, k něm se jako prostě člověk vždycky může jako vrátit, což je taková jako určitá, takový jako opatrný optimismus, jo, že to není tak, jako jo, samozřejmě, že jako bude jako velmi zlý, že jo, a já nějak jako nejsem takový ten, abych řekl, Bartovec, abych jako prostě hlásil, že se blíží všeobecná zkáza, jo. Ale kdyby náhodou, tak mi zase prostě přijde, že, jako, že by to lidstvo jen tak vymřelo, to je dost jako nepravděpodobný. Tak Jelena se hlásila do sálu. Mě přijde zvláštní tý Americe, že se domestikovala, protože celé v podstatě jako nevýživná, že jo. Ta pšenice aspoň nějakou živinu v sobě má, ale ta kukuřice, když se vyvaří dlouhou, tak má pořádně něco, aby se dalo strávit, protože máš se vyživány. No jo, ale prostě velký zrníč, už ta teosinta má velký zrníčka, stačí tím prostě párkrát praštit vozem, ono se to jako rozsype, jo, takže člověk má hned prostě hrst, jo, a tohle je zřejmě ten startovní efekt, jo, že než abych prostě, jo, já si myslím, že to je čistě tímhle ctím. Se právě stejně na najedě, jo, tak když přišla kukuřice sem, tak tady byly hladnoly, protože právě lidi nevěděli, že to mají vařit to mlouhu, a že to vlastně jako není živý bez toho, protože se nedokážu zkrávit živě. No a nevím, kde jako Májové brali louh, jo, ale... Z popela, jasně, čili to je to, čím se předtím normálně solilo, že jo. Malou poznámku. Česká kuchyně si ještě v prvej tretině 19. storočia nevěděla poradě ani zo zeměkuny, které podávaly se surové, narezané, podsudrované. Jo, a přesto jako přes mraky jako znechucených a mraky otrávených, ty brambory to tak nějak jako dali, jo. Čiže to je vidět, že to zatímco zlo postupuje frontálně, tak to dobro zpravidla jde takovým jako zvláštníma uličkama. Pane Rychle, já jsem ještě chtěl těm houbám a to houkatým dodat, že i ty neklopůkatý plísně, když tam splesivěl síl, jo, tvaroh, tak ku podivu se to nevyhodilo. Vzniklo něco, co se do dneška byly jako hrůdka, čili ty plísně, asi zdomestikovat. Jasně. Jasně. A potom se vlastně vůbec nejmenovali luštěniny, že jo? Které jsou taky jako hodně podstatná finta, jo? Jak přijít k bílkovinám, neprolít kapku krve. To je jedovato. No tak tomu nějako zjistit. To já si myslím, že asi zjistí i leckerý vegetarián, když jako chce být na začátek, jo, a potom jako, mu to jako dojde a ku podivu přežije, jo, že jako, tak příště už ne. Tak ještě někdo nějakou známou otázku? Tak já myslím, že to asi ukončíme pro dnešek. Takže ještě jednou děkuji panu Zátovi za krásnou Děkuji taky.